Dobrý den, jak jsme slíbili, přinášíme rozhovor s dalším členem realizačního týmu, je jím Miroslav Kouk, kterého bychom vám rádi představili. Pracuje nebo pomáhá nám jako masér a rádi bychom vám o něm sdělili některé informace. Míro, můžeš našim divákům a fanouškům říci, jakou máš za sebou ty sportovní kariéru? No, já se s tím nerad chlubím, ale když jsem začal dělat atletiku v Litvínově, tak jsem pokračoval ve Spartě a tam jsem se odrazil až do 8letý reprezentace Československa, dělal jsem 5 a 10 kilometrů. No a už při tomhle sportu jsem vlastně tíhnul k maséřině, což mě zajímalo, jak se odstraňují různý bolístka z těla a regeneruje a tak dále. Tak jsem si před 15 lety udělal maséřský kurz, no a k tomu mi dopomohli teda fotbalisti ledvický. No a potom jsem potkal jednoho kamaráda, který se točí kolem softballu. A asi před 5 lety prostě scháněl sportovního maséra, tak mi tuhle práci nabídl, tak jsem ji přijal a od té doby tady působím u nich. No. Chtěl bych si tě dát zeptat, čím tě softball zaujal? Je něco takového, co si říká, že ten softball je pro tebe zajímavý, jako pro bývalého atleta? No tak, já se přiznám, neznal jsem vůbec pravidla. A ten sport se mi zdál docela akční a prostě zajímavý. No. A ty si pomáháš nejenom juniorské reprezentaci, ale působíš i u dospělé reprezentace České republiky. Můžeš to nějak porovnat, jak se ti třeba zdají tady ty mladí kluci a ty jsi letos byl na mistrovství světa na Novém Zélandu s chlapskou reprezentací. Můžeš to nějak porovnat? Turnaj nebo přístup našich kluků? No, tak jsem vystřídal nějaký trenéry u té reprezentace, jak u chlapů i u těch juniorů a jako nerad bych nějaký partě ubližoval nebo ji jako nějak navýšil, ale prostě jsou to super party, no. A podotýkám i tato jedna z takových z těch juniorských nejlepší, protože jsem byl v Argentině a tam teda taky bylo, ale tam ten výkon se mi takový nezdál, jako je teď, prostě těch kluků. A jestli můžu na to mít poslední otázku, když jsme se bavili spolu před tím rozhovorem, který jsme spolu připravovali, za svou sportovní kariéru si potkal mnoho našich sportovních legend, na kterou třeba vzpomínáš nejraději, a jestli nám můžeš třeba i něco málo říct, tak ze zákulisí. Nebo... To je těžký, no, tak byl Ludvík Daněk, že jo, ale ten byl diskář, že jo, to každý olympijský vítěz, Imrich Bugár, Jarmila Kratochvílová, Táňa Kocembová, Fibingerová, že jo. S těma já jsem závodil, no, v té době. A ještě k týmní práci tady chci říct, že zaplať pámu, že se nám vyhýbají nějaký vážnější zranění, no a nějaký ty oděrky a ty svalové bolesti nejme odstranit, takže pohoda. Tak moc ti děkuju tady za rozhovor a doufám, že u našeho sportu ještě dlouho zůstaneš. Díky.